Dobrý den, vážení příznivci kanálu iFelandia TV. Já vás vítám u dalšího našeho Spintars ukázek módu. A dnes prověříme pořádně tento mod Datru 813. V minulém díle jsme ji tak nějak odbili a ukázali jsme si Ladu Nivu a Trabanta. A v dnešním díle teda prověříme tuto Tatru, protože mám tady mapu The Bog. A já už jsem teda první várku klád dovést a hraju to na tu těžší obtížnost, takže můžete si všimnout, že nemám diferenciál. A poté vám ukážu také ještě jeden mod, který jsem si stáhnul. Ta voda je takhle tmavá, nevím proč, co to dělá. Nevím, co to dělá. Tak, a nyní teda se s váma spojím asi až u log kiosku a vy si užijte timelapse. Tak, to by asi stačilo zatím ten time-lapse. Teďkonc vidíte, že mě to moc nejede. Je to z toho důvodu, že nemáme diferenciál a hraju to na tu těžší obtížnost. Tady jsem se musel zaháknout, protože tady vím, že je potom místo, kde jsem chytal poškození minulou jízdu. A jedu po druhý z toho důvodu, protože jsem dovez jenom 4 body a musí být 8 bodů. Je tady jeden úkol, takže pokud dovezeme klády v pořádku, tak bych měl si splnit tuto mapu na tu těžší obtížnost. Je to fakt těžký, uvidíte potom, že nám to sotva pojede s kládama a dokonce ty klády si musíme nejdříve naložit tím ramenem, proto mám rameno. Na to se těšte. No tak, jeden, jeď. Tak, ale jdeme pokračovat v tajemle. Tak, tolik timelapse. Vidíte, že už přijíždíme k místu, kde se dá nakládat. Na tuto těžší obtížnost jsou možné jenom nakládky dělat u těle těch log kiosků, neboli vy tam takto zajedete. Já tam teď právě jedu. Normálně byste tady mohli zastavit na tu lehčí obtížnost a naložit se tady. A nebo také nemuseli a můžete si natrénovat nakládku právě na tu těžší obtížnost. Tak, nyní teď se takto otočíme a bude teď následovat nakládka. Ale je dobré, říkáte si, to bude nakládat celou Tatru, to tady bude půl hodiny. Ne, ono stačí, vážení přátelé, víte, že jsme tak nějak, mám to rovně, já doufám, že jo, no možná ještě trochu takhle, a teďkonc máme přední klády, takhle si je sem nacvakáme, stačí 3. Tak, tady děláme takhle, Včko, vidíte, že dáme
šestku, sedmičku, ať se to zapře krásně, tak, čtyřku a dáme Ečkem nahoru, pětkou dáme grep a nyní jenom tímto způsobem se dáme, jsme v kokpitu, nebo máme kameru nastavenou, že jsme jakoby na tom jeřábu a nyní zkusíme minulou jízdu se mi povedlo chytnout dvě klády najednou. Aha, tak já jsem ještě, to je právě, na tohle to je právě lepší si takhle nastavit kameru takto, kdy vidíte, jak ještě hodně musíte dopředu, abyste byli nad těma kládama. Teďkom s pětkou zmáčknete grep, Ečkem dáváte nahoru, mačkám šipku jakoby zpátečku a teďkom nevidím, kde jsou ty klády, jsou nějak hodně vysoko. Tak a můžeme dávat pomalu, tak otočíme si i kameru. Tady si musíte hrát opravdu hodně s tou kamerou, takže jo, není to zas tak lehký. No, uprčí. No. Tak, já na to nevidím. Jednička kamera, trojka kamera. Jo, možná, že tak to. Rkem dáme rotaci. Tak. A nyní dáme dolů, možná trochu dopředu by to chtělo, a možná trochu ke mně, tak. Včera jsem zabil toho člověka na tý sedačce, když jsem to jeřáboval, tak mě povedlo udělat to tak, že se ty klády tolik. Tak, to bude dobrý. Ne, to jsem nechtěl tohle. Tak, paráda. Tak, a teďkon si říkáte, ale to bude dělat věčnost. Ne, nebude. Ono stačí, když dáte tři klády a pak si ukážeme, co dál se stane. Tak. To se mi povedlo celku hned. Tak a nyní musíme tuto kládu nasměrovat možná trojkou. Trojku dáme kameru. Tak a teď kvéčko dolů. Tak a trošku dopředu. Tak, super. Jo, vidíte, že tam jsme, dáme tohle. Tak, zvedneme to. Ne, zvedneme. Je. Jsem si to rozhodil. Ale jde to naložit, vidíte? A nyní už máme naložený. Celý to máme zbalený, máme naložíno. Tak, nyní nezbývá nic jiného, než se podívat na mapu. Tuto část mapy vůbec nevyužívám, takže pojedeme zase zpátky a tady tudy sem na tu cestu a uvidíme. Tak. Uvidíme, jak na tom budeme s palivem. Mělo by to teoreticky být. Prakticky možná radši bych natankoval. Tak, teďkonc teda uvidíte, že ta trasa má docela na to, že to je těžký nákladní vozidlo, tak tím, že máme znemožněný diferenciál, tak je to opravdu těžké s ní to projíždět. Ale jel jsem takovou cestou všelijakou a projel jsem to
za pomocí stromů, takže to bylo fajn. Tak, pokračujeme v krasojízdě. Nastavil jsem si navigaci a vidíte, že máme jet tady v pravém, v levém, pardon, já se po té strany pletu, protože jsem levák a mám to všechno krásně. V levém horním rohu naleznete kompas, vidíte tam tu šipku, to ukazuje, kam máme jet a podle kompasu se máme řídit na ty jednotlivé body, co si zadáme jako navigaci. Vidíte, že tím, že už to tady mám docela solidně rozjetý, tak nám vůbec tady nejde jet. A musíme to zkoušet a tak v dnešním díle těch ukázek je za cíl ukázat to, že opravdu ta Tatra jakoby se tam hodí do té hry. Je to takový oživení, že přeci jenom jedete s českým autem a ne s ruským autem. A vidíte na tu těžší obtížnost, prostě ta Tatra postrádá takovou tu živost, která jí byla dána právě díky tomu, že jste mohli mít diferenciál za play. Jo, vidíte, že bez diferenciálu to jede opravdu špatně. V takovémhle terénu, který panuje zrovna té při výjezdu toho nakládacího místa, řekněme. Tak, a poté v druhé části, nebo uvidíme, jak budeme na tom s palivem, protože palivo se tady tím, že nemáte diferenciál, potřebujete daleko více, tak vlastně až budeme mít potřebované palivo, tak právě uvidíte ten druhý mod, kvůli kterému jsem si řekl, že si zahrajeme takhle moji rozehranou mapu a ukážu vám ve videu právě, jak tato Tatra je silná. No, nyní teda vyjíždíme na tuto cestu a poté pojedeme takovým úvozem a tam nejspíš dáme další timelapse, aby to video nebylo zas tak dlouhé. A poté, co to odvezem, tak bychom měli právě mít dodělanou tuhle mapu. Byť teda jste viděli, že jsem nebodem žádná jiná auta. Ale můžu říct, jel jsem s tím těžkým ruským, je to K701, teď už to můžu říct, viděli jste jí koneckonců tam na mapě napsanou. Je to něco podobného jako K700, kterou si možná někdy v nějaké hře ukážem. Já ji moc nepoužívám, ona to je spíš takový jakoby lesní traktor, opravdu jako traktor, dá pojmout, a já jsem teď to měl vzít trošku dál od ty minulé výzdu, když jsem to hrál sám, tak jsem vlastně tady to projel v pohodě a nyní teda jsem měl docela problém. No, takže já teď konc dojedu, tady se otočíme, ano, a tady bylo zahalení a my se dáme tady těma loužičkama a tímto úvozem se dáme na další cestu.
Tak, vidíte, že to není zrovna žádný med. I tady pro Tatru se tady prodírat. A je to znát prostě, že to je na tu těžší obtížnost a že diferenciál tady prostě tato obtížnost neumožňuje. Kdybychom měli diferenciál, tak věřím, že i bez použití toho navijáku to tady jsme schopni projet. Bohužel musíme tady používat naviják. Tak. Ale nyní už se dostaneme konečně a ukážu vám, alespoň se tam do toho auta přepnem a ukážu vám ho to druhé auto, které v rámci těchto ukázek mám v plánu ukázat. Tady jsme si ukázali, jak jezdí Tatra, když nemá diferenciál. Tak, teďkon už to je, ale můžete se podívat, že jsme teprve tady a vyjížděli jsme tady, takže můžete si udělat obrázek přibližně, jak dlouho to trvá. Tak, nyní se podíváme do tohoto auta. Vidíte, že to je obdobné auto jako opravdu K700. I má stejné zvuky, stejnou houkačku a všechna kola si zapnem a jenom vám ukážu, že ona se natáčí, je to kloubové. Mám ho tady kvůli tomu, že budu potřebovat určitě s Tatrou dotankovat palivo, takže i toto vozidlo, odkaz budete mít v popisku videa a i toto vozidlo vám může posloužit docela dobře. Dají se za něj docela dobré komponenty zapojit. Já teďkonc nepojedu do garáže a nebudu si ničit to palivo, které tolik potřebuju dát do Tatry, i když garáž je kousíček. To si ukážeme na konci toho dílu a bojím se, že to bude opravdu dlouhé video, protože jak vidíte, tak jsme teprve na začátku té vzdálenosti, takže já to možná i trochu sestříhám, nebudou jenom timelapsíky a možná vám to i trochu sestříhám. Tak, teď si to můžeme dát na pohodku, prostě jako kdyby jsme byli v kabině. Vidíte, že z té Tatry je celkem famózní výhled, jo. A prostě já ji mám rád, já s ní jezdím rád, s tou Tatrou. A v příštím díle si ukážeme další nějaké mody, nějaké osobní auta. Potom tam mám i takové, řekněme, dodávky, takže to si v příštích dílech těchto ukázek, které budou vycházet tak nějak, jak bude čas natáčet, protože jakoby teď je nejhorší období ve škole, zkoušky, tak když si chci pročistit hlavu, tak natáčím takhle videa. Tak, nyní tady vidíte, že nám to jede celkem fajn, akorát tady mám strach, teďkom přemýšlím, kudy to jít. Minule jsem se tady prodíral docela a myslím si, že to bude ode mě tady dost rozježděný v tom lese, takže si myslím, že sem přijedeme s tím žlutým autem, Tatru tady necháme, dojedeme jí sem natankovat a s Tatrou, já jsem byl zvyklý v casual modu to brát tady přes tu pláň, takhle až k Lambermillu, tak bych to zkusil vzít také podle těchto, takhle podle lesů a uvidíme, co se stane, když tak v dnešním díle to nedojedem, hold. To se nebude dát nic dělat. Tak, omlouvám se, teďkonc uděláme to, že
nastartíme tohle auto, odbrzdíme, nebo jestli se tomu dá říct auto. Tak, kudy mám jet? Jo, tak já můžu jet vlastně tady. OK. Je dobrý, že máme nastavenou stejnou navigaci jako, jako ta trochu. Můžeme si to dát také z kabiny, jak jsem pro. A nyní si užijte další timelapse. Tak ještě mě napadá, můžete vidět, o 14 demi jsme dostali to mě mrtvý. Tak můžete vidět, že auto, toto auto nebo tento trak jede docela celku hezky, i když nemáme k dispozici diferenciál. Tak to je jediná potěcha, ono záleží teda jaký chytneme terén, jo, když chytneme špatný terén, tak to nejede. Tak a já bych tady pro dnešek, nevím jak dlouhý bude ten díl díky těm timelapsům, nahrávám to asi do třech různých videí, tak já to tady pro dnešek ještě si natankujem, tak fuel system Tatra, boom. Máme plnou nádrž, tak stopneme tenhle, dáme change track, jo, ono to nebylo vidět, tady nastartíme a pojedeme teda opravdu, jak jsem říkal, takže říkám, já nevím, jak dlouhý toto video bude, a tak uvidíme se u dalšího dílu této ukázky módů.